to rovina? Co? Je to rovina, ta díra? Asi jo, Tak to změs tím mobilem. ale natáčím, víš. Tak to... Změs tu díru s tím. Jo, to není špatné. Co? Jo, to vypadá jak chcánky. Tak se napij. Třeba je to dobrý, co víc? Co když tam je pomeranč? Tohle. To utři, jo? Pojď blíž. Utři to, Martko. Ale ne těma rukavicema. A ještě nahoře. No, dobrý. Tohle je speciální voda. Tohle nesmíte nikdy vyhodit. Proč jako? Ani tohle. Proč ne? Protože to je ladin. Ta. Hodně to špiní. No jo, tak pokud se vám to líbí, tak dejte like, ale spíš dislike, ano.